Vážení diváci, novou báseň od Viléma Mlhavého vám přednese mistr Zdeněk Šramoch. Apokalypsa, prodím se tmou a stín na mě vrhá smrt. Myšlenku nemám zlou, mě tluče černý prut. Postupně ztrácím svou naději, přemýšlím o dně a nemohu spát. Ty hrozné věci se mi pořád vracejí a mně se chce z toho strašně řvát. Nechte mě mnou, neberte mi dech, já hledám báseň svou, mnou vzpíná mocný vzdech.